Dopřejte mu čas, paní Edwardsová. Byl to velmi těžký zákrok. Spí už 5 hodin. To je docela normální. Nesmíte spěchat. Mluvte na něj, to mu neuškodí. A třeba se dřív probere. Brandne. To jsem já, Deli. Vrátila jsem se. Gordon zůstal u Bessy. Vzpomíná na tebe a těší se, až tě uvidí. Taky jsem mu koupila nové boty. Podívej se na mě. Brandne, nemám tě moc ráda. Miluju tě. Já tebe taky, Deli. Pan Edward právě nabil vědomí. No, nejvyšší čas. Konečně. A jak se tváří? Nijak, sedí na posteli a škádlí ošetřovatelky. No prosím, co jsem říkal, je to nezmar. Já jsem tak šťastná. Deli, řekni mi, můžem tě někam vzít. Děkuji, Mabel. Já to ještě počkám. No, my se musíme vrátit na loď. Nemáme ještě vyložené zboží. Děkuji i vám, Georgi. Ale to nestálo ani za řeč, Deli. Paní, dobře, že jste přišla domů. Ale nechodit pryč. Už zůstanu. Slibuju ti to. Můžem se vrátit na farmu? George ví, že jsi na kozlíku lepší než na lodi. Co povídáš, jel jsi se mnou jednou v životě? Mohl bys dát svý firmě nový jméno, George Povozník. Aha, to zrovna. Vítám tě doma, miláčku. Děkuju, Deli. A kde je malej? Nechala jsem ho u Bessy. Než si zvykneš. Tak jdeme na to, George. Přece tu nebudu sedět věčně. No? Co vaše záda, Charlesi? Pořád bolí, chtělo by to víc tepla. Měla by vám je zahřát nějaká žena? Georgi! Radši ne. Máte pravdu, s ním má jenom kříž. Deli, dávej pozor. Brandne! Zatracený život. No, prosím, pánové, jdem na to. Jak dlouho říkal ten doktor, že to potrvá, než zase začne chodit? 3 týdny, možná měsíc. Tak dlouho to teď klidu nevydrží. Je to od vás hezký, ale nepotřebuji utěšovat.
překrásná noc. Teď jela kolem Lady Di. A víš, co měla? Elektrické světlo. Je to dražší než to, co máme na lodi my? O moc ne. Skoro vůbec. Tak si ho zavedeme. Proč by ne? Uděláme z Filadelfie nejkrásnější loď. George říkal, že už přišlo stavební povolení. Bohužel pozdě. Proč pozdě? Stavitel potřebuje tvůj souhlas. Budeš mít plno práce. Deli. Když pojedeš do Ečuky jednou týdně, tak... Deli, prosím tě. Přestaň. Brentne, ty musíš Filadelfii dostavět. A kdo ji bude řídit? Ty přece. Víš dobře, že je to nemožné. Lékaři věří, že budeš-li cvičit... Přestaň, prosím tě, lékaři lžou, vymýšlej si jen, aby pacient byl spokojen. Aspoň to zkus. Přestaňme si pořád něco namlouvat. Musíš se s tím smířit. Já už nikdy chodit nebudu. Nikdy už nebudu kapitánem Filadelfie. Nebyla to teta Miriam? Nevím, koho myslíš. Myslím tu rozkošnou Miriam, v jejíž společnosti jsem vás před léty několikrát viděla. To se ti nejspíš zdálo. Ne, vůbec ne. Pamatuju si přesně na všechno od první chvíle, kdy jsem k vám přišla. Je to už dávno. Tehdy byla ještě živá Ester. Ale teď už nežije. A paní Kennedyová je docela milá společnice. Proč ji někdy nepozvete? No tak tady. Víte co, sejdeme se v hotelu Bridge. Stačí ve 4? Počítám, že to bude trvat asi tak 2 měsíce. Pak dodělám palubu a začneme s nástavbou. Dobře. Paní Edwardsová, je mi to hloupé. Nechci vás nějak uhánět. Ale jsem obchodník a... Rozumím. Tohle by mělo zatím stačit. Já nechci vyzvídat, ale povídá se, že Ted Edwards jako váš manžel už nebude nikdy chodit. Na to vám nemohu odpovědět, pane Richardsi, nejsem doktor. Další peníze vám přinesu, až zase příště přijedu do města. Bohem, pane Richardsi. Je. No tak. Podívej, kdo přijel. Šéfe, mě ještě nepověsit. Šéf nemít. Moc radost, paní. Měl byste ho trošku rozveselit. Vy jste to vždycky uměl. Jo. Vzpomínat a vyprávět o starých časech. Mm-hmm. Výborně. Děkuji. Dobrý den, šéfe. Zdravím tě, Lee. Proč pak si to nesnědl? Dáváš mi toho moc. Přinesla jsem ti knihu o řece Mississippi. S Mississippi je konec. Šéfe, vypovídat o starých časech. Nebylo dobře? Jo. Řeknu Mině, aby postavila na čaj. Není tady. A kde je Gordon? Myslím, že spolu šli k řece. Brent, nevíš dobře, že nemám ráda, když ho tam vodí. Co kdyby tam spadl? A jak tomu já můžu zabránit? Mám za ním běžet?
Podívám se po nich, Deli. Děkuji, strýčku Charles. Máš se vrátit domů. Paroplavba po Mississippi začala v roce 1812, ale neměla nijak dlouhé trvání. Za necelých 60 let téměř úplně odumřela. Důvodů pro to bylo hned několik. Čti dál. Tatínkovi, co jsi našel. Četl jsi dopis od Bena? Ne, ještě ne. Píše, že válka skončila. Já tě mám ráda pořád stejně, Brentne. A nikdy tě nepřestanu milovat. Náš život nemá budoucnost. Měla by si najít někoho, kdo by se o tebe a o Gordonu měl postarat. Dobrý den, Deli. Dobrý den, Alistair. Jsem rád, že jste přijela. Rok jsem vás neviděl a musím říct, že jste půvabnější než dřív. Neměl jsem v úmyslu tu výstavu příliš chválit, ale když jsem ji shlédl, byl jsem unesen. Což se u vás stává velice zřídka. Prostě jsem konstatoval, že návštěvníci mají před očima obrazy, které v nich vyvolávají pocity, že zobrazené motivy důvěrně znají, aniž by je v životě kdy viděli. A to je velké plus. Jste skvělý společník, Alistair. A ten oběd byl výborný. Strašně dlouho jsem se necítila tak spokojeně. To jsem rád. Mohu vás pozvat ještě na chvíli nahoru? Proč ne? Nemáte strach, že vás budou pomlouvat, že si zvete do pokoje pánské návštěvy? Ať si pomlouvají. Každá pomluva je vlastně jen závist. Jak vidím, byla jste za tu dobu velmi pilná. Jenže nevím, jestli kvantita odpovídá kvalitě. Ano, jasné zlepšení. Pěkné. Dokonce moc. A to světlo. Je to něco úplně nového. Skvělé. Děkuji.
Delly, nesmíte topit svůj talent v těchto stojatých vodách. Kdybyste zůstala v Melbourne, mohla jste už dneska stát na vrcholu malířského Olympu. Nevrátíte se? Ale staré, mé místo je tady. Co váš manžel, nezlepšilo se to? Říkáte, že jste tu šťastná. Ovšem. Deli, vy byste mohla dokázat víc. S vaším talentem byste mohla dobít celý svět. Víte, jak moc mi na vás záleží. Vím, ale víc, než záleží. Moje city k vám jsou tak hluboké, že neexistují slova, která by je mohla vyjádřit. Ale staré, přestaňte. Říkal jste, že vám na mě záleží. Pomozte mi. Prodejte pár mých obrazů a budu vám vděčná. Ale já nestojím o vaši vděčnost, Deli. Už musím jít. Mám něco domluveno. Vaše obrazy prodám. Nebojte se. Odvezu je všechny. Děkuji. Mohu vás doprovodit? Do odjezdu vlaku mi zbývá ještě hodina. Ne, půjdu radši sama. V přístavu by se vám asi nelíbilo. Naschledanou, Deli. S Bohem, Alestere. Jaká byla naměřená největší hloubka u vánočních skal nad Vilkaní? To je přece na Darlingu a tam už já nikdy nepojedu. A plavební úřad nezajímá, kam pojedete a kam ne, ale vědět to musíte, sakra. Georgi, mírni se, co tak řveš, Deli není žádnej grobiánskej lodník. Promiňte, Deli. Dobře, doučím se to. Nepamatuju, že by lodním důstojníkem byla žena. No ale proč vy byste nemohla být první? A jak se na to tváří Brent? Georgi, prosím další otázku. Když se tlak dostane nad 120, mohl by se kotel roztrhnout. A právě tomu má pojistný ventil zabránit. Ale kdybyste někdy spěchala, stačí málo. Zatížit ventil a podložit měřák. Ale to je nebezpečné. Nezbývá nám než riskovat. Máme silného protivníka v železnici. O získání nákladu je teď velký boj. Tedovi tabulky a mapy tenkrát zhořely? Ne, má je doma. Pořádně si je proštudujte. Študujte je tak, abyste je uměla namalovat jako ty své obrázky. Můžou se vás ptát na všechno. Na Vakul, Maribridge, na Darling, i když zamýšlíte plavit se jen po Mary. Musíte znát výšku mostu, stav řeky Mary u Paliardovy zátoky, hloubku řeky u překladiště v Gůlva, šířku mezi pilíři mostu, prostě všechno. Vrýte si to do paměti. Na nic nesmíte zapomenout. Ale vrátila ses nějak brzo. Už tě nebaví vydělávat peníze? Brentne, nevím, co se stalo. I kdybys to věděla, bylo by ti to jedno. Byla jsem u Blackneyových. Asi proto, aby si mohla stěžovat, jak hrozné je žít smrzákem. Ačkoliv o tom už vědí, ví to celá Ečuka. Kdybys mi aspoň řekl, co jsem provedla. Ty to nevíš? Národní galerie od tebe přece odkoupila můj portrét. Všechno je v novinách. I ta dojemná historka o zmrzačeném manželovi. Neměla jsem o tom ani tušení. Proč si mě nenamalovala rovnou na vozíku? Bylo by to dojemnější. Mrzák sedící modelem své milované ženě. To jsi mi to nemohla říct, Deli. Proč jsem to neměl vědět? No! Národní galerii jsem neprodala ten obraz já, ale Rebern. No ovšem, ty jsi v tom úplně nevině. Dostávala jsem jen peníze a ty jsem všechny použila na Filadelfii. Už je skoro hotová.
Nepracovala jsem u pana Hamilton. George mě učil na zkoušky na lodního důstojníka. Kdyby ses vrátil na loď, mohla bych pak pracovat jako tvůj zástupce. Chtěla jsem jen, abychom se vrátili na řeku. A jak vypadá Filadelfie? Budeme potřebovat posádku. Hlavně sežeň Meka. Nebude-li strojníkem, on nedovolí lodi odplout, rozumíš? Ano, Brentne. A to učení s Georgem necháš, a to okamžitě. Dobře. Svýho zástupce si já vyškolím sám, jasný? Jasný. O, to bude, panečku, posádka. Mohl by se pohánět parou. Podívejte, tady bude rumpál a na něj se namotá lano. Protáhne se nahoře přes kladku a dole na rampě upevní, no a celý výtah je hotový. Je to pěkný, jenže jak se tam dostanu, když nebudeme mít páru. Ale něco vymyslíme. Ne, Meku, potřebuji něco jednoduššího. Připevni tam lana a já se vytáhnu. No, když myslíte. Potřebovat mouku, šéfe. Potřebovat mouku, šéfe. Tak se mi zdá, že máš pomocníka, Lee. Doufám, že máš na lodi dost cibule. Chleba s cibulí nedělat. Nedělat! Kapitán je prej mrzák. Ano. Vy jste zástupce? Správně. Ženská mi ještě nikdy nerozkazovala, ale zatím jsem spokojený. Pomalu. Víc doleva. Dobře, stačí dost. Teď si vzečiští. Můžeš si dát. To si neměla dělat. Kdo to byl, sakra? To já, Meku. Jestli chcete plejtvat parou, tak já to balím a jdu od toho. Než taková práce, to radši nic. Nebudu vám tady dělat blázna. Co mám dělat? Nic, přejde o to. Hlavní lano k přídi. Rozvažte boční lana. Co to bylo? Zpětný chod. Kvůli tý ženský ještě najedem na Mělči. To je dopředu. Co je to? Hrne. Proč padat? Mohl byste mi říct, co tam dole děláte? Nekřičte na mě, nebo s ním vážně praští. Když neumíte sledovat signály, klidně. Vy dva jste se hledali. Měli bychom to hlásit na plavebním úřadě. Jak můžou ženský dovolit řídit parník? Má na to osvědčení, nebo ne? Jo. Tak vidíš, ty bys ho v životě nedostal. Tak přestaň kecat a běž radši něco dělat. Kdo je to? Já, Mac. Pojď dál. Slyšel jsem něco bouchnout. Toho si nevšímej, Macu. Vy cvičíte? Neříkej nic, Deli. Nechci, aby to věděla. Nebojte se. Díky, Macu. Ona je fajn ženská. To bych řekl.
pořád žádný zisk. A přitom jedeme už po 8. Ano, ale vždycky spíš proděláme. Včera přišel dopis od banky, že nám propadne hypotéka. Rozumíš tomu? Zastavila jsem svůj podíl. Půjčila jsem si 200 liber, abych mohla zaplatit staviteli. To jsi neměla jinou možnost? Myslela jsem si, že to za pár cest vrátím. Jenomže když to teď nezaplatíme, přijdeme o loď. To já vím také. Musíme sehnat peníze. No, to bych teda rád věděl, jak. Budeme si prostě brát delší cesty. Tam se dá vydělat. Na ty si mě nikdo nenajme. Aspoň to zkusíme a když to vyjde, tak jim všem ukážeme. Musíme. Zvláštní člověk. To je přece Alistair Reburn. Dobrý den, Deli. Čekám tu na vás. V kanceláři mi řekli, kdy přijedete. Jezdíte přesně. Je to naše práce. Zdá se, že jste překvapená, že mě tu vidíte. Divíte se? Vlastně ne. A to mě ani nepozvete na loď? Žijeme velmi skromně. Gordone! Gordone! Jak se máš, chlapče? Dlouho vás neviděl, Alistair. Až moc dlouho. Brentne, to je Alistair Reburn. Můj manžel, kapitán Brenton Edwards. Pojďte dál. Dáte si kapku čaje? Velice rád. Deli mi ukazovala vaši loď. Je to velmi zajímavé. Posaďte se. Co vás přivedlo tak daleko od Melbourne? Vaše paní. Ale. Přijel jsem jí něco nabídnout, ale dosud jsem tak neučinil, protože věřím, že vy mě podpoříte. Bude-li to stát za to, proč ne? Vaše paní má šanci stát se jedním z nejlepších malířů v Austrálii, pane Edwardsi. Ale potřebuje se učit. Seznámit se s nejslavnějšími světovými mistry. Melbourne na ně čeká stipendium, které by umožnilo studovat v Londýně a v Paříži. Ale staré, co to... A vy myslíte, že by to měla vzít? Samozřejmě. To se naskytne jednou v životě. Víte, nejsem umělecký kritik. O umění toho vím velice málo. Vím však, že většina Deliných obrazů jsou z řeky Mary. Co by na nich mohla v Londýně nebo v Paříži vylepšit? Techniku, pane Edwardsi. Se zdokonalenou technikou a s novými zkušenostmi by Deli mohla klidně dobít celý svět. Nehledě na to, že by vydělala spoustu peněz. Peníze u nás nikdy nehrály velkou roli, pane Reburne. Copak nevidíte, jaký má vaše paní talent? Je potřeba ho stále rozvíjet. No, má žena má, pokud vím, talent i na něco jiného. Má drahá, v tomhle byste se neměla nechat omezovat. Máte pravdu, pane Reburne. Doposud jsme byli omezeni jenom na krátký úsek řeky, ale až má žena získá hodnost kapitána, pak už se nebude muset omezovat. Ovšem, rozhodnout se musí sama. To jistě. Brent, nedovolíš, abychom si spolu promluvili venku? Prosím. Děkuji za pohoštění. Není zač. Tak co? Odjedete? Víte, kdybych odtud odjela, musel by se manžel odstěhovat z lodi a Filadelfie by zahálela.
Máme dost velké dluhy a jediný způsob, jak se jich zbavit, je udržet loď v provozu. To vypadá, jako byste byla radši lodním dělníkem, než malířem. Alistaire, já svého muže miluji. Nemohla bych bez něho žít. Jinými slovy, mám jet sám. Je mi to líto. Nevíc. Budete mi chybět. Najdete si nového chráněnce. Ale ne novou ženu. Alistaire. Doufám, že váš manžel pochopí, proč se s ním nejdu rozloučit. Sbohem, Deli. A kdybyste se vrátila k malování, dejte mi vědět. Dám. Určitě. Je to dobrý chlap. A starostlivý. Ano. A v lecčems má pravdu. Pojedeš s ním? Netoužím jet do Evropy. A on by tam se mnou stejně nejel. Ale jel, proto za tebou přišel až sem. Je do tebe zamilovaný, Deli. To je muž, jakého jsi směla vzít. Přestaň, Brentne. Alistaire byl ke mně moc hodný a já ho mám ráda, ale tebe miluji. Já tebe víc. A ta povídačka o mé kapitánské hodnosti byla zbytečná, protože... To nebyla povídačka. Rozhodl jsem se, že si uděláš zkoušky. Brent, nedělat zástupce je jedna věc, ale... Jsi prvotřídní zástupce a bude s tebe i takovej kapitán. Však my jim ukážeme, jak se má jezdit po řece. Právě jste zdolala zákrut a loď se pomalu naklání na stranu. Co podniknete, paní Edwardsová? Náklad byl nejspíš nesprávně rozložen, takže zajedu ke břehu a přeložím ho. Co podniknete v blízkosti přívozu? Jednou zahoukám a upozorním převozníka, aby spustilo lano na dno řeky. Jestliže však s tím houkáním budete čekat až na poslední chvíli, potopíte se vy i pramice. Promiňte, špatně jsem vám rozuměla. Zahoukám hned, jak se k přívozu začnu blížit, aby měl převozník čas lano spustit. Náhodou je mnohdy šikovnější než lecterej chlap. A to není práce pro ženskou. A proč by nebyla? Když ji ovládá, tak se jí to má přiznat. Trvá to nějak moc dlouho, Georgi. Je tam teprve hodinu. Já jsem byl hotovej za půl. George tam seděl 2 hodiny. Děkuju, Mabel. Narazila jste v řece na nějaký kmen. V boku se objevila díra. A hrozí nebezpečí, že se loď potopí. Zakotvila bych na mělčině a loď bych opravila. Oba břehy jsou však strmé a voda hluboká. Ucpala bych díru vlnou. Ale co, kdybyste žádnou vlnu nevezla? Dala bych tam pytel mouky. Máte málo zásob. Jste na konci cesty. Už nemáte ani jeden pytel mouky, soli, prostě ničeho. V tom případě, kapitáne, bych si zjistila, kdo z mé posádky má největší zadek. A ten by musel na té díře sedět, než bychom dojeli do přístavu. Ti darebáci dávají zabrat jen proto, že je žena. Už jde, pozor. Ha ha ha!
Co je to? Já na to mám taky podíl. Ale prosím tě, nemohla ses rozhodnout, jaký náklad vzít, ne? Pořád stejná písnička. Mám se zeptat zítra. Však ono se něco najde. Musíme prostě vydržet. Co pak my vydržíme, ale banka nepočká. Já vím, že je víc kapitánů, kteří nemají práci, ale protože jsem nová a ke všemu žena, vždycky přijdu na řadu poslední. To teda nechápu. Jste lepší kapitán než většina z nich. Tak polovina. Děkuji vám za poklonu, Meku. Podívej. Bene! Nepotřebujete pomocníka? To je radost. Lee! To teda byla oslava. Uvidíš, jak se Mek bude ráno schánět po cibuli. Ted je úžasnej, Deli. To, jak to bere. Nevěděl jsem, že... Nechtěla jsem ti to psát. Zbytečně by si dělal starosti. Ted má štěstí, že vás má. A víš, že je to vlastně tvoje zásluha? Moje? Vzpomínáš si na ten večírek? Ano. A pamatuješ, jak jsi mi vynadal? Moc mi to tehdy pomohlo. Otevřel jsi mi oči. Když jsi utekl, zbalila jsem kufry a odjela nejbližším vlakem do Echuky. Díky, Ben. Byl jsem do vás zamilovaný. Aspoň jsem si to myslel. Já vím. Ale pak jsem zjistil, že miluju nejen vás, ale i Gordona a Brentna, že vás mám rád jako svoji rodinu. Vítej doma. Překvapení pro Deli. Takže ani slovo. Jde vám to ohromně. Chodit ještě nemohu, ale to přijde. Proč to Deli neřeknete? Byla by v sedmém nebi. Až sám dojdu ke kormidlu, Bene, pak jí to řeknu. Dejte mi to, Davide, prosím vás. To není nic pro vás, Deli. Je to šibeniční termín. Před lety jste nemohl sehnat nikoho, kdo by odvezl náklad po Darlingu do Dunlopu. My jsme to dokázali. I když jsme museli vyhodit do povětří přehradu, abychom se tam dostali. Dokážem to zas, Davide. Já nevím. Byl by to záběr i pro chlapa. Je tam psáno, že to není pro ženu? To není. No tak? Deli, ty nemáš rozum, za tak krátkou dobu to je téměř nemožný. Proto je za dovezení stanovena tak vysoká cena. Je to nebezpečný. Miláčku, když to nevezmeme, přijdeme o loď. A to se nesmí stát. Aspoň jim budeš moct ukázat, co v tobě je. Ale nebude to lehký. Přišli zprávy o Philadelphii? Ano, právě přišel telegram. Náklad už naložili a vracejí se zpět. Jenže se začínají spožďovat. Já jsem to říkal hned. To nemůžou stihnout. Musíme zastavit. Ani nápad, takový přepich si nemůžeme dovolit. A to mám vytarat prkna z podlahy, nemáme už čím topit.
Jsi pašák, Gordne, je vidět, že už jsi chlap. Dej to dozadu. Nabírali palivo. Ztratili další čas. Dohoní to. Deli se jen tak nedá. Má totiž moji školu. Ten farmář nebyl moc nadšený, když zjistil, že kapitánem je ženská. Dá se říct, že kvůli ní riskuju krk. A Deli zas kvůli tobě riskuje svůj, to si pamatuju. Už to bude. Dělám, co můžu. Nešlo by to rychleji. Prosím. Hotovo. Vydrží to. Když pojedeme opatrně, tak jo. Je to beznadějné. Nestihneme to. Když pojedeme rychleji, zničíme kotel. Podrž kormidlo. Víc už to nepůjde. Meku, Meku! Zvýšíme tlak. Podložíte měřák a zatížíte pojistný ventil. Tak slyšel jste? Jak si přejete? Pozor, vpravo je kmen! Ten měřák zlobí. Měli bychom zpomalit, měřáku se nedá věřit. Nemáme čas. To chcete, abychom všichni i z lodí vyletěli do vzduchu? Když tam nepřijedeme na čas, je s námi konec. Nemáme co ztratit, Meku. Až na svý krky. Že to je jenom kousek. Drž se uprostřed! Všechny nás tu zabijete! Jestli máš strach, Vince, tak se klidně seber a skoč do vody. Už jen 10 mil, stihneme to! Projeli kolem Hawkinsova statku, viděli. Říkal jsem, že to stihnu. Jenomže vlak do Melbourne odjíždí v 6. Před námi značka 3 míle. To je divný, už měl dávno bouchnout. Bravo! Ještě kousek!
Výborně. Zvládla si to. Vem to na chvíli, Ben. Rozkaz, kapitáne. Dokázali jsme to. Je to před sebou žáky. A dobrá. Už si oloupal cibuli? Ne. Tak se bohu. Pomůžu ti. Thank you.